Základní úprava fotek pro aplikaci SketchUp. Tento tutoriál tvoří součást jiného tutoriálu, a to umístění reálného modelu v aplikaci Google Earth. Zde si ukážeme, jak si pro tuto aplikaci upravit fotku. Použijeme k tomu GIMP, což je volně dostupný grafický program, pomocí kterého fotku vhodným způsobem upravíme. První věc, kterou uděláme, že obrázek zdeformujeme, respektive upravíme perspektivu. Použijeme k tomu nástroj z perspektivy, klikneme na obrázek, čímž se nám otevře dialogové okno, pomocí kterého začneme fotku deformovat. V rohu vidíte táhla, která mi umožní obrázek narovnat. A to takovým způsobem, aby to vypadalo, že fotka byla provedena jako čelní záběr. Ještě kousíček. Nemusí to být na milimetr přesné. A trochu doprava. Ještě spodní část srovnáme. Řekněme, že něco takového. Kliknu na Transform, čímž dojde k úpravě. V další fázi si vezmu nástroj Výběr, Selekce a fotku oříznu. To znamená, že vyberu jenom to, co opravdu použiji jako texturu pro SketchUp. Tak, výběr mám provedený, nyní kliknu na Image a dám Crop to Selection, což je ořezání podle výběru. A poslední věc, kterou bych se mohl zabývat, ale nemusím, je tady tato reklama. Takže já jsem se rozhodl, že ji zlikviduju, což udělám velmi jednoduše. Nakopíruju si horní část a přikryju to takovým způsobem. To samé udělám tady v té boční části. Ctrl C, Ctrl V a reklamu zruším. No, není to ideální, ale já myslím, že to stačí. Nyní vezmu a upravím velikost obrázku, co se týká rozlišení. K tomu použiju Scale Image. Dám 640, možná zbytečně moc, dáme 320. Je třeba zvolit vhodnou kvalitu. Scale, čímž došlo k úpravě obrázku. Poslední fázi při ukládání, Ctrl S, Export, vyberu kvalitu 15% komprimace, Save uložím a tím mám fotku upravenou. Můžete vidět z 1 MB na 8 KB. To je konec.